Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 16. Doktor Wilhelm Frick. Americký prokurátor doktor Robert Kempner měl velký den. Přednesl důkazy proti Frickovi. Učinil to s pečlivostí nadměrnou. Vybrousil některé partie do přesnosti až překvapující a přednášel s nadšením a vervou. Jak pak by ne? Byť Frick ministrem vnitra státu, jehož byl Kempner občanem, pak už ne občanem, vždyť je žid. Berlínský advokát Kempner se pouštěl do Hitlera a Fricka už v začátcích jejich činnosti. Pamatovali si to dobře. Kempner po vězenění odešel do Ameriky a dostal tam občanství. Jeho američtina má všechny evropské přízvuky, včetně jidiš. Právnická stavba však je bezvadná. Jako ministr vnitra je Frick odpovědný za všechno od začátku až do konce. Opravdu od začátku, protože je jedním ze tří nacistů, jež Hitler poctil výslovným jmenováním v Mein Kampfu. Byl odsouzen za mnichovský puč a přičinil se, aby Hitler, človíček bez státní příslušnosti, dostal německé občanství. Frick byl ministrem vnitra v Durinsku. Hitler musel dostat státní občanství, jinak by nebyl mohl kandidovat. To bylo v roce 1932. Frick to řešil administrativním trikem. Ve spolupráci s brunšvicským ministrem Klagesem udělali z Hitlera vládního úředníka v Brunšvicku, čímž Hitler nabyl státního občanství německého. Den po požáru říšského sněmu byla suspendována všechna občanská práva. V dekretu, publikovaném hned ráno po požáru 28. února 1933, se praví, že suspendování práv je obranným opatřením proti komunistickým násilnostem ohrožujícím stát. V době, kdy byl dekret publikován, nacistická vláda ohlásila, že po pečlivém vyšetření bylo prokázáno, že komunisté zapálili budovu říšského sněmu. Prokurátor praví, že nemá v úmyslu pustit se do rozboru otázky, kdo zapálil říšský sněm. Chce jen dokázat, že oficiální nacistické prohlášení o tom, že komunisté jsou odpovědní za požár, bylo vydáno bez vyšetřování a že úvod Frickova dekretu je tudíž podvodný. Prokurátor vyslýchal o tom Göringa a cituje z tohoto výslechu, konaného v říjnu 1945. Prokurátor, jak jste mohl říci svému tiskovému úředníku hodinu po vypuknutí požáru, že to udělali komunisté, ačkoliv jste nic nevyšetřil? Göring, řekl můj tiskový úředník, že jsem to povídal? Prokurátor, ano, řekl, že jste to prohlásil. Göring, je to docela možné, že když jsem přišel do říšského sněmu, byl tam Hitler a jeho průvodci. Tenkrát jsem byl na pochybách, ale jejich míněním bylo, že komunisté založili požár. Prokurátor, ale vy jste byl nejvyšší příslušná osoba. Dalegu byl vaším podřízeným. Když hledíte nyní zpět, bez tehdejšího vzrušení, nebylo tehdy předčasné prohlásit bez vyšetřování, že komunisté zapálili? Göring, ano, je docela možné, ale je také možné, že vůdce to tak chtěl. Prokurátor, proč chtěl Hitler, aby bylo ihned vydáno prohlášení, že komunisté jsou žháři? Göring, byl o tom asi přesvědčen. Prokurátor, je to správné, když řeknu, že byl přesvědčen o tom, aniž měl nějaký důkaz v té chvíli? Göring, ano, to je správné. Musíte uvážit, že v té době byla komunistická činnost velmi silná
a že naše nová vláda se necítila dosti zabezpečenou. Pod Frickovým dozorem pracovali německý zdravotnický vůdce dr. Conti, říšský vůdce SS a policie Himmler a říšský vůdce pracovní služby Heer. Zdravotnictví, policie, práce. Co z těchto pojmů udělali nejen pověření vůdcové, z nichž Himmler skončil sebevraždou na svobodě a dr. Conti sebevraždou v norimberském vězení? Z československého materiálu byl citován jeden dokument, který praví, že byl vydán tajný zákon někdy v létě 1940 o usmrcování přestárlých a nemocných osob v říši a že nejméně 200 000 osob, většinou duševně chorých, slabomyslných a jinak nemocných, ne vždycky nevyléčitelných, bylo usmrceno a nejméně 75 000 přestárlých osob bylo zavražděno. Bylo to systematické vyvražďování lidí, kteří byli pokládáni za neužitečné pro německou válečnou mašinu. Frick o tom věděl. Samozřejmě, ale jsou důkazy, že věděl i o způsobu, jakým byl tento tajný zákon prováděn. Biskup Limburský napsal 13. srpna 1941 říšskému ministru spravedlnosti dopis, jehož kopie byla poslána Frickovi na vědomí. Dopis zní. Asi 8 kilometrů od Limburgu, v malém městě Hadamar, na vršku nad městem, je instituce, která sloužila různým účelům. Naposledy byla užívána jako jesle. Tato instituce byla opravena a zařízena podle souhlasného mínění na místo, kde je po měsíce systematicky prováděná eutanázie, přibližně od února 1941. Tato skutečnost se stala známou i dále než ve Wiesbadenském okrese, protože jsou z Hadamarského registračního úřadu zasílány úmrtní listy do domovských obcí. Několikrát za týden přijíždějí do Hadamáru autobusy se značným počtem takových obětí. Školní děti v okolí už ty povozy znají a říkají, už zase jede vražedná bedna. Po příjezdu vozu vidí obyvatelé Hadamaru stoupat kous komína a jsou týráni neodbytnou myšlenkou na ubohé oběti, zvláště když je obtěžuje odporný zápach vanily odtud vítr. Výsledky se ukazují. Děti si nadávají a pokřikují na sebe. Ty jsi blázen, pošlou tě do hadamarské pece. Ti, kteří se nechtějí ženit nebo vdát nebo nenacházejí možnosti, říkají, oženit se nikdy. Mít děti, aby je mohli hodit do smrtícího stroje? Slyšíte staré lidi říkat, neposílejte mě do státní nemocnice, až to dokončí se slabomyslnými, přijdou na řadu další neužiteční jedlíci, tedy my, staří lidé. Obyvatelstvo nemůže pochopit, že je systematicky prováděno něco, co je podle paragrafu 21 německého trestního zákona trestáno smrtí. Úředníci gestapa se snaží potlačit rozhovory o tom ostrými hrozbami. Mohou mít dobrý úmysl v zájmu veřejného klidu, ale vědomí a přesvědčení ani rozhořčení obyvatelstva tím nemohou být změněny. S trpkým poznáním, že hovory o tom jsou zakázány hrozbami, ale že činnost sama není stíhána podle trestního zákona, tím pádem poroste rozhořčení. Dopis neměl ovšem žádného výsledku. Hadamar pracoval dále. Frick na tento a podobné dopisy jen připsal. Neodpovídat! Když přišli spojenci, zjistili, že němečtí občané v roce 1944 a 1945 zavraždili v Hadamaru na 400 Rusů a Poláků. Instituci se už říkalo sanatorium. Toto byla americká poznámka k Hadamaru. Alfons Klein,
Adolf Wallmann, Heinrich Ruf, Karl Willich, Adolf Merkel, Irmgard Huber a Philipp Blum jednajíc se spolu a za společným úmyslem a jednajíc se jménem Německé říše od 1. července 1944 do přibližně 1. dubna 1945 v Hadamaru. Německo vědomně, záměrně a po uvážení a neprávem spolupracovali a zúčastnili se zabíjení lidských bytostí národnosti polské a ruské. Přesný počet je neznám, jména jsou neznáma, ale celkový počet přesahuje číslo 400. Všech 7 odsoudil americký vojenský soud k smrti. Rozsudek byl proveden. Obžalovaný Frick byl naším protektorem. Prokurátor se o tom zmínil jen několika větami ke konci přelíčení, které se protáhlo daleko přes stanovenou dobu. Také v dokumentech předtím rozdaných o činnosti Frickově o nás nebylo mnoho. Jen to, že podepsal zákony rozšiřující platnost německého práva na československé pohraniční území a to, že byl od 20. srpna 1943 protektorem Čech a Moravy. Československo nedodalo americké obžalobě o Frickovi prakticky nic, jen jednu větu. Ta věta zněla, v době úřadování obžalovaného Wilhelma Fricka jako protektora Čech a Moravy od srpna 1943 až do osvobození Československa v roce 1945, mnoho tisíc Židů bylo dopraveno z terezínského geta do koncentračního tábora Osvětimi v Polsku a zabito tam v plynových komorách. Americká a britská obžaloba nedokončila své přednesy o osobní odpovědnosti obžalovaných. Také Neurath zůstal na pozdější dobu. Zítra zahájí francouzská obžaloba. Individuální případy, pokud zbývají, budou projednány buď až po francouzské obžalobě nebo během ní ve vhodné mezeře. Čtvrtek, 17. ledna. Soumrak novinářů. Opouštějí nás pečlivé ruce Američanů a Britů. Tiskový šéf Gordon Dean zmizí z novinářské síně i ze své kanceláře. Pečlivě srovnané dokumenty nebudou nás očekávat každé ráno před zahájením přelíčení a Gordon Dean nám už nebude říkat, co bude a jak bude. Hlavní americký prokurátor Jackson a zástupce hlavního britského prokurátora Sir David Fife se s námi po této stránce rozloučili. Dávají sice svůj personál k dispozici dalším prokuraturám, dávají jim k dispozici všechna svá zařízení pro rozmnožování a překlady, ale za to, co dostaneme, kdy to dostaneme a jak to dostaneme, nesou odpovědnost prokuratury, které budou přednášet svůj díl obžaloby. Nemáme zatím zkušenosti s francouzskou obžalobou, ale víme, co to je úřad a soud v poměru k novináři na kontinentě. A co to je systematická dlouholetá spolupráce s tiskem v Americe, ve Velké Británii propracovaná v této válce do nedostižitelné velkorysosti v instituci válečných dopisovatelů a vojenské služby Public Relations Office. Víme, jaké místo má veřejné mínění na západě. Víme, jaké místo má svoboda novinářského projevu na západě a za kanálem. Víme, jaká práva pro výkon svého povolání mají novináři a jak celá veřejnost je hotova se postavit za novináře, jemuž nebylo umožněno získat pro svůj list zprávy nebo jemuž bylo nějakým způsobem stěžováno jeho poslání. Celá veřejnost za kteréhokoliv novináře, všichni novináři za kteréhokoliv kolegu, i kdyby byl z nějakého obecně nemilovaného listu. Neboť tam platí zásada, že svoboda je nedělitelná
a že právo, porušené na jednom místě, dostává trhliny i tam, kde v konkrétním případě porušeno nebylo. Tam platí dále zásada, že čtenář novin je občan, který má nárok na to, aby byl občansky vzděláván a informován plně a důkladně. Tato informace občana je povinností orgánů, které občan pověřil správou svých věcí. Tyto orgány jsou povinny zařídit, aby prostředek těchto informací, tisk, dostal všechny zprávy a včas. Protože občan chce a musí kontrolovat činnost svých dočasných pověřenců v úplnosti, je povinen úřední orgán dodat mu všechny zprávy i sobě nepříznivé. Občan nežádá na onom orgánu, aby posílal do novin články proti sobě, ale žádá na něm, aby s touže pečlivostí se staral o novináře, píšícího články, jež pochvalují činnost úřadů, jako články, jež ji kritizují nebo trhají na kousky. Občan dále vyžaduje, aby dostal informaci přesnou. Jde-li například o proces norimberský a jeho průběh, nechce být občan závislý na stenografické schopnosti novináře, nýbrž chce, aby mu byly dokumenty citovány naprosto přesně. Proto je dostane novinář v autentickém znění právě tak jako soudce a dostane je včas tak, aby je mohl zpracovat už v době, kdy jsou před soudem přednášeny. Další zásada spolupráce s tiskem na západě je ta, že tiskový pověřenec je na svém místě proto, aby pomáhal novinářům. Podávat jim zprávy a opatřovat jim věci navíc, umožnit jim provést kterýkoliv z jejich nápadů, to není laskavost tiskového přidělence, nýbrž to je jeho povinnost. Proto tam je a proto se jmenuje tiskový přidělenec. Zbohem, Gordne Dýne, sestupujeme do kontinentálních poměrů, kde úřady hledí očima obtěžovaného na občana a kde tiskoví přidělenci se dočítají o věcech teprve z novin. Francouzský hlavní prokurátor zahajuje. François de Menton pronesl zahajovací prohlášení značné hodnoty. Středem jeho prohlášení bylo rozvinutí nacistického pojmu rasismu. Všechna ta organizovaná a rozsáhlá činnost vyplývá z doktríny, která popírá všechny hodnoty, jimiž se po tisíce let lidstvo snažilo zlepšit podmínky života, směřuje k tomu, aby lidstvo bylo uvrženo zpět k barbarství. Ne k barbarství primitivních národů, nýbrž k barbarství ďábelskému, uvědomělému a užívajícímu k dosažení svého cíle všech prostředků dosažených současnou vědou. To je ten hřích proti duchu. Základní hřích nacionálního socialismu. Z něhož vyvěrají všechny další zločiny. Ten tou doktrínou je rasismus. Německá rasa, teoreticky složená z Árijců, je základním pojmem Němci jako jednotlivci nemohou odůvodnit svou existenci jinak, než pokud patří k rase a nebo k Volksturmu. Lid žije a vyvíjí se jen z této mateřské živiny. Němec žije jen jako součást této rasy. Výraz krev, objevující se tak často, je podle nacistických teoretiků proudem skutečného života, tekoucím oběžným systémem každé rasy a její původní kultury. Být Árijcem znamená pociťovat tento proud v sobě samém. Krev je prostředkem, sdělujícím každému jednotlivci pudově a podvědomě tendence rasy, galvanizuje a činí svěžím celý národ. Intelektuální život
nesmí člověka vzdálit živelného základu této posvátné sounáležitosti. Přikázání krve mohou být zjevena jednotlivci, sestoupí-li do sebe sny, obřady a mýty, k takovému zjevení pak mohou přispět. Moderní Němec nese a musí nést v sobě volání starého Německa, jeho čistotu a mladistvou primitivnost. Celý jednotlivec Liebsel an Heid patří germánskému národu a státu. Mravní vědomí je výsledkem ortogenetického vývoje, je závislé na dědičnosti a musí se podřídit potřebám a požadavkům rasy. Rozum je podroben rasistickému mýtu. Každý, jehož mínění se liší od oficiální doktríny, je nezdravý a asociální. Každá odlišnost duchovní nebo morální v této rasové a národní skupině křičí právě tak jako zaječí pisk. Nacionální socialismus pohltil osobitost občana a potlačil jakoukoliv jeho vnitřní hodnotu. A všechny hodnoty nashromážděné civilizací ve staletích jsou náhle odhozeny. Všechny tradiční ideály mravnosti, spravedlnosti a práva musely ustoupit rase, instinktu a potřebám a zájmům právě této rasy. Toto pojetí rasy vykopalo propast mezi členy německé pospolitosti a ostatními lidmi. Není žádného společného měřítka mezi německým národem a mezi pospolitostmi jiných lidí. Lidské bratrství je ještě prudčeji odhozeno než ostatní mravní hodnoty. Nacionální socialismus má hluboké a dávné kořeny. Mysticismus rasové pospolitosti se zrodil z duševních a mravních krizí, jimiž Německo prošlo v 19. století. Nacismus je vlastně vrcholem krize moderní lidské společnosti, otřesené industrializací a technickým pokrokem. Německo prodělalo tuto krizi nejen s mimořádnou prudkostí, ale zejména v době, kdy ještě neměla onu politickou vyváženost a kulturní jednotu, již dosáhly jiné evropské země. Zatím, kdy vnitřní a duchovní život slábl, ovládla mysle krutá nejistota. Nejistota definovatelná německým slovem Ratlosigkeit, jež Francouz nemůže přeložit, ale které může vyjádřit lidovým rčením francouzským. Už ani neví, v kterého svatého má věřit. Zející prázdnota se otevřela před lidskou duší, zmatenou při hledání nových hodnot. Přírodní vědy a vědy duchovní dali zrod absolutnímu relativismu, hlubokému skepticismu vůči trvalým jakostem hodnot západní civilizace. Převládá vulgární darwinismus. Němci už nevidí v lidských skupinách a rasách nic než sebe a v sebe uzavřená jádra v neustálém vzájemném zápase. Německý duch zatracuje humanismus jako dekadenci. Vidí v jeho hodnotách a všem, co je z něho odvozeno, jen nemoce přičítané přemíře intelektualismu a abstrakci všeho, co ohraničuje lidské vášně, podřizujíc je společným pravidlům. Židovství a křesťanství jsou odsuzovány jako náboženství cti a bratrství, vypočítané na ubití cností brutální síly v člověku. Válečný pokřik je vydán proti demokratickým ideálům moderního věku a současně proti všemu internacionalismu. Nad tímto lidem v tomto stavu duševní krize nabyla moci
vrcholná filozofie Nietzscheova. Stanoviv východiskem vůli k moci, Nietzsche nehlásal nelidství, nýbrž nadlidství. Jestliže nejvyšším cílem lidstva je pocit vítězného uspokojení, pak není třeba nic jiného, než zabezpečit výběr lidí, kteří se stanou novou vládnoucí aristokracií. A moderní barbar se zrodil. Chytřejší a naplněn energií pevné vůle, osvobozen ode všech etických ohledů, vnucuje masám poslušnost a loajalitu, ponechávají jim víru v krásu a důstojnost práce a dávají jim za to střídmý blahobyt. S ním se tak snadno spokojili. Nelze ztotožňovat pozdější filozofii Nietzscheovu a brutální jednoduchostí nacionálního socialismu. Nacisté však jej právem uvádějí jako svého předchůdce, protože jim podal soustavně odsouzení moderního humanismu a dal jim pojetí neomezovaného ovládnutí mas. Nadto ještě věřil Nietzsche ve vládnoucí rasu a přišknul toto prvenství právě Německu. Mýtus rasové pospolitosti vyrostlý z hloubek německé duše, rozkmitaný ještě morální a duchovní krizí, spojil se s tradiční tezí pangermanismu. Fichtovi řeči k národu německému, vynášející germánský, jasně formulovaný jednu ze základních myšlenek pangermanismu, a to, že Německo pojímá svět a hodlá organizovat svět tak, jak svět pojímán a organizován býti má. Není novinkou vychvalováním války. Ficht a Hegel hlásali, že jen válka zavádí spravedlnost mezi národy, že mravní zdraví národů je udržováno jenom díky válkám, tak jako vítr zachraňuje moře od zmrtvení. Také teorie o životním prostoru se objevuje v 19. století a na ní později staví Ratzel, Arthur Dix a Lamprecht, prohlašující, že celé dějiny směřují k německé hegemonii. Státní totalitarismus je hluboko v Německu zakořeněn, viz Hegelova touhu po pohlcení jednotlivců státem. Nacionální socialismus není tedy jev povstavší jen jako následek německé porážky v roce 1918, ani pouhý vynález skupiny mužů rozhodnutých se zmocnit vlády. Je to konečný výsledek dlouhého vývoje doktrín. Nacionální socialismus je využitkování jednoho z nejhlubších a nejtragičtějších zákoutí německé duše. Zločin, který spáchal Hitler a jeho druzy, spočívá právě v tom, že rozpoutali a využili do krajnosti utajenou sílu barbarství, která již před ním v německém lidu existovala a zřejmě bude existovat, co svět světem bude stát. Doktrína nacionálně socialistická, která nelidskost povznáší na princip, je doktrínou znamenající rozklad moderní společnosti. Absolutní prvenství německé rasy, popírání jakéhokoliv mezinárodního práva, kult síly, vybičování mysticismu pospolitosti učinilo německý úmysl sáhnout k válce logickým a oprávněným. Taková rasa má nepopiratelné právo, aby se rozrůstala na účet dekadentních národů. A Německo je hotovo zahájit velké invaze barbarů. A ještě logičtěji a samozřejměji povede své války barbarským způsobem nejenom proto, že nacionální socialismus se neohlíží na jakost prostředků, jež
volí, ale také proto, že válka musí být totální jak v průběhu, tak také ve svých koncích. Jestliže tedy posuzujeme zločin proti míru nebo zločiny válečné, nemáme před sebou nějakou náhodnou nebo příležitostnou zločinnost. Stojíme před systematickou zločinností, jež vyplývá přímo a nutně ze zrůdné doktríny, prováděné s uváženým úmyslem vládci nacistického Německa. Člověk, který nepatří k vyšší rase, není nic. Lidský život a svoboda osobní, ještě pak méně lidská důstojnost, nemají vůbec důležitosti, když jde o odpůrce německé pospolitosti. V logickém řetězu nacionálně socialistickém pak z toho vyplývá právo vyhladit nepřátelské rasy nebo i jen rasy podle nich dekadentní. Kolem Mnichova. Každý ze čtyř žalujících států má vymezený úkol. Prokazuje určitou část žaloby. Francie je odpovědna za prokázání německých válečných zločinů a zločinů spáchaných proti lidskosti v zemích ležících na západ od čáry, procházející od severu k jihu středem Berlína. Kromě toho úkolu se však hlavní žalobce vyjadřuje i o jiných úsecích žaloby, zejména o zločinech proti míru a o útočné válce. Francouzský prokurátor François de Menton věnoval německé útočnosti také část své řeči a mluvil při této příležitosti samozřejmě i o Československu. Ukázal na oblíbený slogan německé diplomacie o německých menšinách v zahraničí a povinnosti Německa poskytovat jim ochranu. To nemohlo být zřejmě omluvou pro zničení československého státu nebo pro zřízení protektorátu Čechy a Morava. Osud sudeckých Němců, právě tak jako gdaňských Němců, byl stálým tématem Hitlerových řečí a Ribbentropových propagandistických projevů. Prokurátor pak připomíná tajnou konferenci z 5. listopadu 1937, v níž Hitler narýsoval pro své společníky plán na útok proti Československu a zdůrazňuje, že Hitler při této konferenci neřekl ani jedno jediné slovo o sudeckých Němcích. Právě tak, jak v konferenci z 24. května 1939 neřekl vůbec nic o gdaňských Němcích. Nebyly tedy německé menšiny ničím víc než jednou z propagandistických pomůcek. Prokurátor vyvracel podobně německou tezi o obkličování Německa západními velmocemi. Mezi argumenty udává také diplomatické úsilí západu, vykonávané ještě po zničení československého státu a na začátku polsko-německého diplomatického konfliktu. Německá propaganda se však neomezila jen na to. Nebyli jsme svědky, jak jeden z jejich mluvčích srovnával pasivitu Francie a Velké Británie v září 1938 a odpor, který kladli Hitlerově politice v roce 1939. Z toho byl činěn závěr, že by byl mír udržen, kdyby západní velmoci byly vykonali na Poláky nátlak, aby přijalo požadavky Německa, jako vykonali takový nátlak minulého roku na Československo. Podivný argument, vyjadřitelný také slovy, že by Německo nebylo chtělo válku, kdyby se všechny mocnosti podřídily jeho vůli. Pachatelům tu má sloužit za omluvu, že Francie a Velká Británie bránili porušení práv národů po dlouhou dobu pouhými platonickými protesty. Veřejné mínění ve Francii a ve Velké Británii, oklamáno Hitlerovými prohlášeními, mohlo se domnívat, že plánem nacionálního socialismu je pouze upravit osud německých menšin,
že jeho požadavky mají také svůj konec, neboť veřejné mínění nemělo tušení o tajných plánech, o nichž máme dnes důkazy. Francie a Velká Británie dovolili Německu, aby vyzbrojilo a znovu okupovalo Porýní v době, kdy podle svědectví Ribbentropova by vojenský zákrok z jejich strany v březnu 1936 byl dostal říši do kritické situace. Dovolili agresi v březnu a září 1938 a bylo zapotřebí, aby československý stát byl zničen, aby rozsah německých plánů byl spojencům ujasněn. Když později pařížský rozhlas pořádal anketu mezi zahraničními dopisovateli o dojmu, jakým na ně působila francouzská část obžaloby, řekl dopisovatel ČTK pod dojmem této části Mentonovy řeči, v níž se slovo Mnichov nevyskytuje, a pod dojmem dalších projevů francouzských prokurátorů toto. Pozorujeme každý krok představitelů Francie, hledajíce rozhodné důkazy, že se Francie hluboce změnila, že už v ní není nic mnichovského. Proto českoslovenští novináři doufali, že francouzští prokurátoři, mluvíce o Mnichovu, najdou slova odsuzující politiku mnichováků, jak to ostatně učinili prokurátoři britští i američtí. Vlk ještě v kůži beránčí. Hlavní francouzský prokurátor skončil své zahajovací prohlášení slovy. Touha týraných národů po spravedlnosti bude uspokojena a jejich utrpení nebude docela marné, nýbrž pomůže v pokroku lidstva. Chyběla ještě chvíle do 5:00. Předseda soudu hlídá každou minutu a žádá, aby další francouzský prokurátor zahájil svůj přednes a aby tak doby do 5:00 bylo využito. To je dobře, protože budeme moci referovat o té části, která bývá zatlačována do pozadí dalším materiálem. V záplavě dokumentů, které obžaloba předloží každý den, je tolik skutečností, že můžete z nich vybrat jen nejvyhraněnější. Nezbývá místo ani čas na polotónové. Nezbývá místo na zachycení prvních kroků Německa v obsazených zemích. Kroků dělaných bezohlednýma nohama a v okovaných botách, ale přes ty boty je ještě natažen nějaký hadr, aby tlumil zvuk kovu. A nedostáváme se pro citování zločinů k ocitování ustanovení, proti nímž se Němci provinovali. Využijeme tedy příležitosti poskytnuté svědomitostí předsedy soudu. Prokurátor Faure zahajuje společným úvodem přednes francouzské obžaloby o nucené práci a hospodářském vykořisťování země. Když Němci obsadili Dánsko, Norsko, Holandsko, Belgii, Lucembursko a část kontinentální Francie, což jsou země, za něž francouzská obžaloba provádí důkaz, byli postaveni před docela jasná ustanovení mezinárodního práva, přesně určující hranici okupující moci. Rekvírování věcí a služeb může být požadováno od obcí nebo obyvatel pouze pro potřeby okupační armády. Musí být úměrný ke zdrojům státu a takové povahy, že neobsahují v sobě povinnost obyvatelstva účastnit se válečných operací proti vlastní zemi. Tak stanoví 52. článek Haagské konference. Duch, němž má být vykládán, je formulován v úvodu ke konvenci. Cituji. Obyvatelstvo a beligerenti zůstávají pod ochranou a závazkem zásad práva lidského, vyvozeného z ustálených zvyklostí mezi civilizovanými národy, zákonů humanity a požadavků veřejného svědomí. Konec citátu. Německo tuto konvenci podepsalo bez výhrad.
Zpočátku Němci chtěli maskovat své úmysly. Nevyhlásili, že neuznávají mezinárodní závazky. Naopak zdůraznili, že se jimi budou řídit. Nechtěli pobouřit veřejnost a probudit tak okamžitý odpor. A záleželo jim na tom, aby oklamali veřejné mínění, zejména v Americe, jež ještě nebyla ve válce. Tak vypadají německé vyhlášky z té doby z června 1940. Německá armáda zaručí všem obyvatelům plnou osobní bezpečnost a ochranu majetku. Ti, kteří se budou chovat pokojně a klidně, nemají se čeho obávat. Státní, obecní, policejní úřady a školy musí pokračovat ve své činnosti pro své spoluobčany. Všechny průmyslové podniky, obchodní domy a banky budou pokračovat v práci v zájmu obyvatelstva. Výrobci zboží základní důležitosti a obchodníci musí pokračovat v provozu a musí dodávat zboží pro potřebu veřejnosti. Dnes už sladké zdůrazňování toho, že jest pracovatí pro vlastní národ, zní nám jako příslib bezohledného vykořisťování pro německou válečnou mašinu. K vyhláškám se jako obyčejně připojovala osobní slavnostní ujišťování. Velvyslanec Noel svědčil v procesu proti Peténovi a udával, že zejména Jodl a Keitel překypovali v ubezpečování, že prohlašují co nejkategoričtěji, že se nebudou vměšovat do správních věcí země, že práva, jež si vyhražují, jsou čisté a pouze práva okupační armády povolená mezinárodním právem a zvyklostmi, to jest práva, která jsou bezpodmínečně nutná pro udržení bezpečnosti, dopravy a zásobování armád. Němci nejen nedodržovali těchto závazků, nýbrž od samého počátku organizovali takový systém, který jim umožňoval kořistění v největší možné míře a přitom do jisté míry zakrýval skutečnost. Jejich myšlenka byla jednoduchá. Spočívala v kontrole výroby na jejím začátku a na konci. Hned začali se zabavováním všech surovin a všech výrobků. Od té chvíle mohli přídělem surovin podpořit jednu složku výroby na úkor druhé, nechat žít jednu skupinu podniků, donutit k zavření druhou. Tím obsadili bránu vstupní. Bránu výchozí obsadili zmocněním se finančních zdrojů v měně obsazené země. A tak mohli Němci nakupovat zdánlivě legálně. Od samého počátku dostali Němci do svých rukou takové finanční prostředky, že mohli snadno pohltit celou výrobní kapacitu každé obsazené země. Pátek 18. ledna. Po vítězství. Málo koho v soudní síni napadne bez vnější příčiny, že by to, co je žalováno, bylo obsahem a právem nového evropského řádu, tedy obsahem a řádem pro nás všechny, kdyby bylo Německo tuto válku vyhrálo. Nenapadne to proto, že jsme vlastně nikdy o vítězství Německa opravdově nepřemýšleli. I když tu a tam šla hrůza z této možnosti, odhodil ji každý stranou věře v to, že tato obludnost nemůže mít trvalé místo na světě a že se německá stavba podvodů a vydírání musí jednou zhroutit, jakmile vypadne jeden z jejich podstatných kamenů. Ale prokurátoři nám občas připomenou německé plány pro budoucnost, čímž povinnost tohoto soudu potrestat viníky nabude nové imperativnosti. Prokurátor Fohr nás zavolal do budoucnosti citátem ze Saukla. Doktor Dadier napsal francouzsky knihu, vydanou v roce 1943 v Berlíně. Kniha se jmenovala Práce pro Evropu.
povaha této knihy, povahu této knihy možno posoudit podle toho, že ji vydalo ústřední nakladatelství NSDAP. A Saukl napsal předmluvu a v ní řekl: velké procento cizích dělníků zůstane i po konečném vítězství na našem území. Budou přeškoleni pro stavební práce a dokončí pak, co válka znemožnila dokončit, a provedou ty plány, které až dosud zůstaly pouhými projekty. Nebylo tedy návratu z říše pro mnohé dělníky. A ještě beznadějnější je myšlenka, že po válce, skončené německým vítězstvím, by návrat domů měl silně otrhány vlastnosti, které z domova dělají domov. Od nás chtěli Němci po válce dopravit do Německa miliony lidí, aby je germanizovali a ty negermanizovatelné vyhladili. K nám domů se chtěli stěhovat po statisících. Chtěli nás odtrhnout německým pruhem od Slovenska a pronikat do středu země. Poláky chtěli zničit docela, kolonizovat hluboko v sovětském území a nechat všechny dřít do úpadu bez možnosti sociálního vzestupu. Polský nejlepší dělník musel mít podle pevného plánu nižší životní úroveň než Němec na nejnižším sociálním stupni, neboť podle Rosenbergovy teorie je menší rozdíl mezi členem nižší rasy a vycvičeným oslem než mezi nižší rasou a členem pospolitosti německé. Nejvyšší postavení, jehož směl Polák nabít, je postavení dílovedoucího. Frank sám o Polsku zdůrazňoval, že to, co se tam děje, je pouhým začátkem a že mír změní věci pro Poláky jenom k tomu horším. Bylo to velkorysé otrokářství, jež vyčíslil Hitler v řeči 9. listopadu 1943. Řekl tam: území, jež pro nás nyní pracuje, má více než 250 milionů obyvatelů, ale území, které pro nás pracuje nepřímo, obsahuje více než 350 milionů lidí. Není pochyby, že opatření, jež jsme učinili na německém území a území, jež jsme vzali do své správy, úspěšně přitáhnou k tomuto dílu všechny do posledního muže. Tragickým protipólem této politiky využitkování pracovních sil obsazených zemí je politika vyhlazení všech takzvaných neproduktivních sil. Někdy se kladla volba jen mezi prací nebo smrtí. Jindy byla práce smrtí a pro toho, kdo byl už tak vysílen, že se nemohl ani upracovat k smrti, zbývala jenom holá smrt. Tady jsme, maršálku. Pokud byly suroviny v obsazených zemích, nechávali Němci pracovat cizí dělníky v jejich zemích. Po vyčerpání zásob surovin verbovali dělníky do Německa. Zkoušeli to všelijak, také propagandou. Po Francii jezdili propagační vozy ověšené plakáty zvoucí francouzské dělníky do Německa, aby se bok po boku se svými německými bratry zúčastnili gigantické práce pro svobodu Německa a svobodu zemí Německu přátelských. Tlampače pokřikovali po obyvatelstvu hesly a přestávky byly vyplněny množstvím francouzských písniček z gramofonových desek, mezi nimiž byly například Na pochod Lotrinsko a píseň Maršálku, tady jsme. Ale dělníci nešli. A Němci se divili. Takový Saukl skutečně myslil, že se mu do Německa francouzští dělníci pohrnou. Byl neúspěchem zneklidněn a překvapen. Postěžoval si jednomu německému generálu, který mu odpověděl podivuhodně bystře: vaše nesnáze vyplývají ze skutečnosti, že se obracíte se svými výzvami na vlastence, kteří nezdílejí naše ideály. Saukl se dal poučit a výsledek náboru dobrovolníků do Německa dopadl podle jeho vlastních slov tak,
že z 5 milionů cizích dělníků pracujících v Německu jen asi 200 tisíc přišlo skutečně dobrovolně. To ovšem neznamená, že by čestné Německo upustilo od zásady dobrovolnosti, jenomže do ní přikapalo svou známou medicínu revolveru. Kdo odmítne přijmout dobrovolně práce v Německu, tomu budou sníženy podpory sociální na nejmenší možnou výměru, budou mu odňaty z podstatné části potravinové lístky nebo bude vzat na zvlášť vysilující nucenou práci. Nestačilo to. Nestačily ani lístky takového obsahu. Oznámil jsem vám, že pojedete na práci do Německa. Odjedete v konvoji 1. dubna. Varuji vás, musíte být připraven se svými zavazadly příští pondělí 28. března. Prohlašuji, že odjíždíte do Německa jako svobodný dělník a že budete pracovat na týchž pracovních podmínek a za tutéž mzdu jako dělník německý. Nedostavíte-li se, musím vám oznámit, že to může mít pro vás velmi nemilé následky. Jaké to byly následky? Formulovali to mnozí vojenští velitelé v obsazené Francii. A to takto. Vystavuje se nebezpečí, že bude souzen válečným soudem pro sabotáž francouzsko-německé spolupráce. A to už nebylo jen tak. Nebylo by to ovšem Německo, aby kromě takových primitivních výhrůžek nespáchalo při všech svých činech nějaký vydatný podvod. Jedním takovým podvodem chtělo využít obav Francouzů o válečné zajatce v Německu. V tisku kontrolovaném Německem se objevily články, že Německo se ve své laskavosti překonalo, že pošle domů za každého francouzského dělníka, který v plné svobodě a za plnou mzdu bude v Německu pracovat, jednoho zajatce. Můžete vrátit francouzské rodině živitele, můžete vrátit francouzským dětem otce, můžete dát zemědělské usedlosti hospodáře. No tak se hlaste. Když pak francouzská administrativa se na to šla německých generálů vyptat, ukázalo se po dlouhých okolcích, že to takhle vlastně Němci nemysleli a že to je jenom neodpovědný tisk, který to uvedl. Ne jednoho za jednoho, ale už to by bylo mnoho, kdyby se Německo uvolilo poslat za každých 5 kvalifikovaných dělníků jednoho zajatce. Tento poměr 5:1 však už v tisku vyhlášen nebyl.